dokázali vlastně digitálne remesla. A digitálne remesla sú z toho dôvodu, že vlastne, aby ste si niečo vyrobili, potrebujete mať k tomu počítač. Ako klasická natiskárne, len s tým rozdielom, že to je jeden inkošt, ale tady v tom mieste sa nachádza veľmi malý ocelový nožík. S tým rozdielom, že ona má tú prenosovú fóliu už v sebe. Z tejto jednej strany máte tú fóliu, ktorá je tá barevná, rôzne, takisto záleží, akú fóliu zašifrujete. Niečo, co je rovné, v našom prípade papier je nahradený takouto podložkou, na ktorú sa tisne ten váš výtisk. A jo? Ale je to normálne z gumového filamentu, ktorý má ale problém v tom, že je veľmi náročný na podmienky tisku, takže on sa musí tisknúť v stabilnej teplote. Ne? Tak, Carcassonne pre tých, čo nevedia, je spoločenská hra, ktorá sa skladá z takýchto štverečkov, na ktorých... Buzer. Takže tuto, jo? Tak vás poprosím, posedajte si k počítačom. Zadáme slovo vektor. Tím nám to vyfiltruje už poměrně dobrý věci, ale stále jsou barevný a vyberu pracovat pouze v černé a bílé, takže si za to ještě šli použít. My si chceme vybírat něco, co bude vypadat zajímavé právě na tom dřevě. Nebudou nám vážit. Tak vlastně budete mít tam tenkou postavičku, takže přemýšlíte nad tím vzorem, jak bude dobře umístitelný na ten potácek. Já vím, ale že bude jeden okolo. Takže ho na ruku? Ne, já nepojedu. Výborně. Dáme na to pravý tlačítko a dáme kopírovat obrázek. Vidíte na to jednou, ono se bude trošku dlouho načítat, a když to budete šestkrát, tak jsme načet šestkrát, to znamená, že to zpomalíte. Pojďme si obrázek do plochy. To, že to třeba jako máte já velký, neřešte, neměníte tomu velikost, nechte to tak, jak se vám to vložilo. Nějaký záležit oddálit. Tady máte lištu s nástrojema a na druhé straně máte nějaký ty kontextuální nabídky obrázek. A přibližně v polovině je možnost vektorizovat bitmapu. No asi možná ty už to mají otevřený. Tak, tohle je funkce, která dokáže předělat na stranu, aby nebyly přesně překrytý. Teďka, když se pojďte... On se nerozpixeluje, že? Opravdu stále ostrý. Tak, jak má být, je to z toho důvodu, že je to opravdu už ten vektorový obrázek. Je někdo, komu se tady tohle nepovedlo? Je to jedno, je to na vás, ale všichni, když si zvolíte ten váš nástroj toho tvaru, tak si vytvořte jakkoliv velký tvar kamkoliv do prostoru. Takže super, všichni děláme druhý. Dobrý, výplň. A zvolíme X. Tím pádem všichni zámky zamknou. Ale zamiňte, bylo to tak. Ano. Jak si to zrovná přijat ten prostředek? Ctrl Shift A. Označ všechno, co chceš zarovnat. To znamená, musíš i ten kruh. Musíš to celý označit. A tady byste měli mít černý mráček s názvem On Cloud. To si rozklikněte. A měli byste vidět složku 03 podtržítko laser. Kdo tam není, kdo to ukladá, nevidí se. A teďka vlastně vidíte, jak se to reálně gravíruje v tom. Je to tím, že vlastně se tam nastavila menší intenzita toho laseru. Dobrý den, děvčata. Kde se to nacházíme? Jsme z první A, ale kde to jsme? My jsme tady teďka v kamionu, ve Fatla a děláme tady, vyřezáváme laserem na dřevo. Super. My tady máme třeba, když jsme tady hokejové týmy, takže nám to přijde, ale je to velice zajímavé. A co byste zkázali našim posluchačům, divákům?
Je to dobrý, doporučujeme to všem, že ano, Veru. Ano, logíček. Super, logíček. Tak díky, pro TV Pedák, Aleš Pavelka. Tam nechte, jo, protože to video. Ano. Jak to smrdí? Jak když Martinek topil na hora. Dobře, dobře. To bylo hrozně, tam můžu to celý pokor. Tak všichni máte, že ano? Nezapomněli jsme na nikoho. Je tam? Výborně. Hlaste dobrý slovo. Těžká, ty jsi to zase nevyplos. Tak děkujeme. Děvčata, zatleskáme.